Milí diváci, vítejte u dalšího rozhovoru a tentokrát se spisovatelkou Kristýnou Frejovou. Dobrý den, Kristýnko. Dobrý den. Vy jste napsala celkem 4 knížky, jestli se nemýlím. Ano, a jsou tak. To, jsou to Galilejec, Nesmrtelný hrabě, Lucifer a Markétka a Temnota. Co vás vedlo k tomu napsat si to knihy? Tak já jsem vlastně chtěla psát vždycky, asi už od základní školy jsem činila první pokusy, méně či více zdařilé. A to byl vždycky můj sen napsat třeba román a úplně v nejlepším případě ho vydat samozřejmě a aby to lidi četli, aby se jim to líbilo. A nikdy mě asi nenapadlo, že budu psát zrovna takhle, tak jak vlastně píšu, nebo jak jsem napsala všechny ty 4 romány. Takže... A podařilo se, gratulujeme. Takže podařilo se a vlastně tomu pořád ještě nemůžu uvěřit. Je to takový zvláštní pocit. Někteří diváci možná tuší, protože už u nás na webu Cesty k sobě jsme měli knihu Galilejec, vaši knihu. A co kdybychom začali s touto knihou? Je to vaše první kniha, takže asi první díl. Řekla byste nám o tom něco trošku víc a i třeba o něco o hlavním hrdinovi, co tam je za obsah? Můžu i ukázat teda. Tady tohle je vlastně druhé vydání, což je taky naprosto unikátní. To první se vyprodalo asi během 2 let. Teď samozřejmě to nevím jistě a byl nedostatek, takže jsme ho vydali znovu. A vlastně já jsem přestala psát prózu na nějakou dobu, když jsem když jsem ukončila školu. Protože i přesto, že jsem studovala literární akademii, tak často nám tam říkali, že na nás nikdo nečeká a tak podobně. Že autorů je dost, což vlastně měli pravdu, ale motivační to moc nebylo, takže já jsem nějakou dobu nic nepsala. A pak vlastně přišel Galilejec a ten přišel vysloveně z hůry, dá se říct. Takže jsem začala psát, napsala jsem ho poměrně rychle, psala jsem ho s radostí a myslím, že i s lehkostí. Vlastně tam ten rámec tam byl jasný, což jo, je to příběh Ježíše. Myslím si, že celkem netradičně pojatý, kdy vlastně hlavní hrdina je to archanděl, který se vlastně narodil jako člověk. A ten příběh samozřejmě nutně se opírá o evangelia, takže není to, že by to úplně vystupovalo z toho známého řádu, tak jak to všichni znají, ale psala jsem to tak, jak jsem to cítila a myslím, že celkem, ani jsem se nesetkala, že by s tím, že by někdo vysloveně byl proti, jako kromě nějakých duchovních pár. Což mě vlastně celkem překvapilo, protože jsem si myslela, že to třeba zbudí i nějakou nevoli nebo tak, nebo že za to budu kritizovaná, ale to se ku podivu nestalo. Takže... Jasně, tak... myslím si, že pak vlastně ta třetí kniha, že to naopak jsem si myslela, že to bude přijatý kladně a tam jsem se s Luciferem jsme se setkali trochu jaksi z nevolí a s předpojatostí a tak, což mě zase taky velmi překvapilo. S tím jsem vůbec nepočítala. Takže vy ve svých dílech se opíráte jak o historická fakta, tak i čerpáte někde z nějakých vhledů nebo ze snů, nebo kde berete inspiraci? Inspiraci, já jsem vlastně začala psát, teď už je to 6 let, to uteklo strašně. Kamarádka mi řekla, že mám zkusit psát jako automatickým písmem. Tak jsem to zkusila a já jsem i předtím, když jsem psala i předtím ty kratší texty, tak jsem
přestože se mi občas někdo smál a že si asi dělám srandu, tak jsem se stále za tím, že mi prostě ty informace chodí, že kolikrát ani nevím, co budu psát, nebo nějak se na to vysloveně nepřipravuju a že prostě vím, že jsem jako anténa. Ale že to takhle prostě mají třeba všichni, ale ne každý si to uvědomí a někteří velmi si stojí za svým, že si to vlastně že si to narýsovali nebo přesně vytvořili a to já prostě říct nemůžu. Já opravdu já vlastně to dělám krok za já to vlastně píšu krok za krokem. Kolikrát si sedám k tomu počítači a nevím ani co napíšu, nevím nic, ale jinak informace si dohledávám, to je zase taková moje libůstka, že mi to prostě nedá, že když narazím na nějaký historický fakta nebo tak, tak já jsem chtěla studovat historii, takže to mi asi zůstalo, že si ty věci prostě dohledávám. Nesmím se do toho samozřejmě moc zamotat, protože nepíšu historickou literaturu, je to historická fikce a jak říkají klasici, dobrýmu příběhu by nikdy neměla stát v cestě historická fakta, takže... No, Kristýnko, z vašich knih je to totiž cítit, že nejsou jenom vymyšlené, že jsou seslány i z hůry. Řekla byste divákům, proč by si zrovna měli přečíst knihu Galilejec, nebo v čem je ten příběh speciální nebo rozdílný od toho, jak je Ježíš vnímán? No, pro mě je Ješua vzor v tom smyslu, že on vlastně se narodil, ale jako člověk, ale všechno si pamatuje. Pamatuje si, proč na zemi přišel, ví, co je jeho úkolem, ví, že musí dát lidem poznat tu svoji podstatu, ale zároveň samozřejmě musí našlapovat opatrně, ale taky ví, že nemá tolik času, kolik by potřeboval. A vlastně my každý z nás jsme vlastně on. Akorát, že my si nepamatujeme, proč jsme sem, nebo ne, proč jsme sem přišli, ale neuvědomujeme si třeba tolik, že máme úplně stejné schopnosti jako on. A musíme si vlastně přiznat to, že je to možný, že jsme naprosto výjimeční a že ty schopnosti máme a uvědomit si, že těch realit je několik a že naším hlavním úkolem je dát absolutní prostor duši a zapomenout na mysl a na to všechno, co nás od dětství učí a na všechny ty zákazy, příkazy a dogmata a ať se to týká úplně čehokoliv. Včetně toho, že musíme být nemocní nebo musíme umírat, musíme dělat to či ono, co se od nás očekává. A on to měl samozřejmě lehčí v tom, že už se narodil a všechno tohle to si uvědomoval a na žádnou z těch schopností, se kterýma přišel, nezapomněl. Ale zase samozřejmě tam byla ta otázka toho přijetí, že jo, těch mas a toho, jak to nakonec samozřejmě skončilo nutně. A druhá vaše kniha je Nesmrtelný hrabě, což prezentujete jako volné pokračování Galilejce. O čem je tato kniha? To je zase vlastně, mě to, teďka mi došlo, že vlastně píšu, tak možná nechtěně takový parafráze, ale takže tohle je moje verze příběhu hrabě Terry Saint-Germain. Vlastně jeho prvních 30 let života, kdy vlastně vohné pokračování je to proto, protože on se setkává s Lukášem, který teda samozřejmě patřil mezi Ješuovy učedníky a on každýho vlastně učil něco jiného a Lukáš se naučil, jak být nesmrtelným. Takže díky tomu vlastně přežil až do počátku 30 letý války, kdy se vlastně setkává
Já neříkám mu hrabě de Saint-Germain, to až vlastně asi v polovině té knihy mu tak Lukáš začne říkat, když ho potřebuje představit královně Kristýně na švédském královském dvoře, takže aby to jako tak nějak jako znělo dobře, tak mu tak začne říkat, ale jinak je to Lorán a on se vlastně s tím Lukášem setkává a ten Lukáš ho začne učit vlastně jako Ješua učil jeho. Takže tak je to vlastně cesta hrdiny. A Lorán už se vlastně musí se to učit krok za krokem, tak jako my. Akorát, že to má jednodušší, protože ještě nebyl internet a mohl se schovat v lesích švédských. Takže i tak to pro něj bylo těžký. Máte ještě něco k nesmrtelnému hraběti? Proč by si diváci měli tuhle knihu přečíst? Co třeba je tam za otázky nebo za odpovědi na jejich nějaké traumata nebo trápení nebo pro rozvoj? Já myslím, že v hraběti, řekněme, to je ten můj pohled na svět. Je to řekněme přesně, je to i vlastně, je to návod především. Myslím si, že je to dobrodružný román, který zároveň skýtá návod, jak dojít tomu, čemu teda můžeme říkat osvícení, nebo návrat k duši, nebo návrat k tomu, s čím jsme byli stvořeni a s čím jsme sem přišli. Takže samozřejmě záleží na každém. Záleží na každém, jak teď knihy čte. Jestli to bere jenom jako příběh, nebo to může brát právě i jako způsob, vlastně i způsob života, tak jak to beru i já. Způsob myšlení života a určitý cesty. Takže asi tak. Vaší další knihou je Lucifer a Markétka, o které jste už v tomhle rozhovoru zmínila, že úplně ji diváci nebo čtenáři nepřijali. Tušíte proč? Lucifer a Markétka vlastně zase navazuje na nesmrtelného hraběte. Začíná se to odehrávat 100 let. 100 let od konce nesmrtelného hraběte. A tady jsem se zase dovolila inspirovat Goethem a Faustem, jak už vlastně i napovídá název té knihy. A jako pro mě Lucifer, nejsem první, kdo to říká. Asi jsem se s tím hlavně setkala u Blavatské. Že vlastně Lucifer je nositel světla a poznání. A to, že ho ztotožňujeme s ďáblem nebo se satanem, tak to je druhá věc. Ale v první řadě je to archanděl. I když vlastně v tom mém vesmíru těch románů není vysloveně kladná postava od počátku. On v tom všem sehrál důležitou roli, řekněme, v pádu planety. Ale to už je zase příběh temnoty toho čtvrtého románu. Takže je to samozřejmě postava rozporuplná, ale myslím si, že vyznění je nakonec naprosto jasný, že přeze všechno je to postava hlavně kladná. A ne nadarmo je vlastně, se stává Loránovým učitelem, a v temnotě i učitelem Usirovým a všech těch, co vlastně přežili a jsou ochotní bojovat se zlem a s temnotou. Hezky jste navázala na vaši čtvrtou knihu Temnota. A já si dovolím tady citovat z knihy nebo z obsahu. Svět se změnil a z bohů se stali lidé. Co budou muset obětovat proto, aby svou svobodu a schopnosti získali zpět? A co obětujeme my? Proč vlastně tento příběh? Co vás k tomuhle konkrétně inspirovalo? Já
Já jsem vlastně, už je to teda 6 let, co jsem začala psát tak nějak jinak a všechny ty informace, které v těch románech jsou, tak vlastně během těch 6 let postupně se objevovaly. A takže já jsem to vlastně zakomponovala do prózy a tudíž vlastně z toho vyšlo to, že původně jsme byli všichni obyvatelé naší planety vlastně na té božské úrovni. Ale pak došlo k tomu zvratu, kdy Lucifer za pomoci entity, které vlastně říkám temnota nebo Lilith, zapříčinili vlastně pád z toho božství, řekněme, na tu hmotnou lidskou úroveň bytí. Takže vlastně Bůh stvořil všechny stejně, všechny ke svému obrazu. A to se najednou změnilo. Najednou došlo k tomu, že ty bytosti, které tady zůstaly, tak se odřízly od toho zdroje. A byly nuceny se najednou potýkat s něčím, co vlastně vůbec do té doby neznali, nevěděli, co je to mysl, myšlenka, hlad, jakékoliv fyzické strádání, strach, nenávist, bolest. A to se vlastně najednou stalo skutečností a vlastně těch několik postav Usir, i když já jsem se vlastně samozřejmě i z těch jmen těch postav je jasné, že se opírám do určité míry o egyptskou mytologii, takže Usir, Isis, Toft. A oni jsou vlastně ti z mála, kteří to přežili, to řádění, řekněme, temnoty a jsou vlastně ochotní přijímat ty informace. A těch se právě ujímá Lucifer, protože si uvědomí, co způsobil. A pouští se vlastně do boje z následky toho všeho. Snaží se změnit osud světa. Měla byste pro diváky takový spoiler, takovou malou ochutnávku, co byste prozradila, co nás v knize čeká, na co se můžou těšit? Ve všech nebo jenom v té poslední? Jak chcete, klidně ve všech. Pokaždý je to dobrodružství s přesahem, s duchovním přesahem, s filozofickým přesahem. A na každém čtenáři je, co si z toho odnese. A jestli vlastně přistoupí na ten můj způsob vyprávění a vidění světa. A je i vlastně hrozně zvláštní i to vlastně potom poslouchat ty čtenáře, kdo si z toho co odnesl. A že někdo třeba tu vysloveně čte jenom jako dobrodružný román. Ale pravda, že pak jsou samozřejmě i ty, co do toho vůbec neproniknou, ale tak to je asi u každé tvorby, s tím se musí počítat. Člověk jde do určité míry z kůží na trh a to pak samozřejmě musí se to zkoustnout, no, že to vidění světa je na všech možných úrovních a ty moje romány jsou velmi specifický. Já jako autor nedokážu to zas tak posoudit, já to prostě vnímám tak, jak jsem to napsala a to je opravdu asi na každém. Takže myslím si, že je to i velmi čtivé, což asi v základě. A určitě i něco z historie se tam člověk dozví. Nebo když jsem psala vlastně Lucifera, tak jsem se musela nastudovat, jak vypadal Frankfurt nad Mohanem v 18. století. Což nikdy nenapadlo, že budu dělat, ale
Ale taky to bylo velmi zajímavý. Každý ten román je prostě, asi se pořád opakuju, ale je to hlavně cesta. Je to cesta hrdiny a hlavní hrdiny v každém z nás. Já myslím, že vlastně každá z těch hlavních postav, to jsme vlastně my. A to myslím, že je asi to nejzákladnější moje poselství. Aby jsme si uvědomili, že to, co můžou oni, my můžeme taky. To je inspirativní, moc. Kristýnko, chtěla byste nám přečíst nějaký úryvek z jakékoliv vaší knihy, který teďka cítíte, že by divákům mohl pomoci? Noc před svatbou se zdá denně živý sen. Šla v davu pokřikujících lidí. Cítila všechny pachy ulice. Prach cesty, který zvířilo množství lidských nohou, jí vnikal do očí, těžce se jí dýchalo. Rozhlížela se kolem sebe, ale neviděla nikoho známého. Nevěděla jistě, o jaké místo se jedná. Přesto odtušila, že se ocitla mezi zdmi Jeruzaléma. Dostala strach. Ve velikém městě sama nikdy nebyla. Nějaká žena před ní ztratila rovnováhu a upadla. Nina k ní přidřepla, aby jí pomohla zpět na nohy, než ji nezadržitelně postupující dav ušlape. Když ženě pohlédla do tváře, zaradovala se, protože v ní poznala Ješuovu matku, svou budoucí tchýni. Její měkká tvář byla skřivená bolestí a rozmočená od slz. Dina starší ženu podepřela, aby společně s ní postupovala ulicí. Ani nevíte, jakou mám radost. Už jsem myslela, že jsem zůstala úplně sama. Nevíte, co se tu děje? Žena na ní pohlédla s bolestí, jakou Dina ještě nikdy u žádného člověka nespatřila. V pohledu zastřeném slzami zahlédla ještě něco. Výčitku a snad i zlobu. Maje se na ní obořila se slovy. Což pak ty to nevíš? Oni ho zabijí. A je to tvá vina. Jsi jeho žena, měla jsi ho zadržet doma. A ty jsi neudělala nic. Ještě jsi ho podporovala. Je to jen tvá vina. Děkujeme za ochutnávku, za ukázku. Teď jsem se vybavila, že jsem vaši knihu četla a moc se mi líbila. Takže vám děkujeme i za odvahu, kterou jste sebrala takhle vystoupit před diváky a podělit se s nimi o vaši tvorbu. Moc krát vám děkujeme a Já taky moc ať se děkuju. daří. Děkuju moc.